Tak, pokračujem. A prej se má nějak jakože jít zase zpátky úplně a nějak tam použít ten klíč. Takže se vrátíme. A ty vole, co to je za sračku? Aha. Takže se vrátíme a tam použijeme ten klíč. Ježišmarja, já nechci do té vody. Ne, dobrý. A, ale já to sebou... nevyskočím. No, musí si jít bednu. Jo, taky mě to napadlo. Ne, ne, vyskoč to, ty vole, ne, ono mě to zabíjí zase. Tak. No, moje předposlední morfium použiju. Já mám ještě jedno. No, já taky ještě jedno. Tak, tady jsou dveře, zkusíme. Odemknu. Počkej, a který teda dveře? Hned první dveře, co vidíš. Hned první, co vidím, jo, jak tam vyjdu z té vody, jakoby. No, tak okej. Tak přejdu ten most a po pravé straně hned první, jasně, tak tam jsem teďko byl. Takže... Naplňuješ sem kanistr benzínem. Jo, unlock it, dobrý. Kanistr naplníme benzínem. Cannot use this item this way. Aha, jo, tady jsou, aha, kanistry s benzínem. No, I failed the gasoline can. Aha, failed gasoline can, ready to use. To je super, že je to ready to use, ale... Ale kam to máme usenout, jakoby? Fuj, co to je za hovna na zemi, ty vole, tady. Za hovna? No tady v té místnosti, když půjdeš... Jak jsi tam nabral ten benzín do toho kanistru, no, ne? Tak když půjdeš tam dozadu, tak tam jsou hovna, ty vole. Já potřebuji vidět hovna. No to vypadá spíš jako nějaký provazy, ale já nevím, ty vole, úplně divný to je. Sakra, zase mi došla baterka. Počkej. Ještě jich má 7, tak dobrý. Takže jdeme zase zpátky, jo? No teďka... Zase po tom mostě dozadu, jo? No teď jdeme jakoby zase dál, no, prostě. Zase tam zpátky, jak byly ty židle. Jo, asi. Jasně. Asi určitě, ale... OK. Ne. Jak ne? Úplně na zpátek vlastně. Ještě na zpátek? Jo, my musíme vlastně zapnout ten generátor. No, jak je tam ta no, pračka, jasně, jak jsme ho vypli a jak teďko všechno zaslo kvůli tomu. Takže potom už nebudeme potřebovat baterku, to je dobrý. Co? Asi, takhle podobně. Takže ještě... Takže ještě sim. Ještě sim. Jasně. Aha. A na tu elektriku. Ne, cannot use this object. Počkej, kam to mám dát ten... Kanister. Na tu trubku, ono ti to bude jakoby svítit. To je ono, myslím, teď musím zatáhnout za páku. Tak já to no vypočím. Object to use item on. Na kterou trubku? Ty vole, bičky. Na tu... Jak jsou tam nějaké ty sračky na tom. Takový ty... jak je tam to kolo, ne? No, tak jako vidí trošku dolů doprava. Ono ti aha, to bude jakoby aha, trošku jasně, svítit. Jasně. Tak kolo, já jdu zatáhnout. That's it, I think I need to pull the switch. Ještě jednou. Oh, breaking. Loading. Kde máš switch? Co? Musím rozsvítit jinak. No jo, ale čím? Tady musím nějaký vypínač zapnout. No tu pákou, pohni zase dolů. Ještě jednou. Pákou? Já žádnou páku nehejbal. Cože? Já nehejbal žádnou páku, já jsem to tam jenom dal ten kanister. No, tak máš na, vpravo nahoře, ne? Takovou páku. Tam mám... vpravo nahoře. Počkej. Musíš to rozbít, takovou sračku. Tam je taková ta věc. Takový I might need to break this again. No, tak to znič. No, ale čím, viď? Tam máš něco po ruce asi. Určitě. Jo, takhle zase, jasně, já myslel, že to budu mít něco v inventáři, tak počkej, tak já něco najdu. Bedna. No, jo, dobrý, mám to. Přesně mi došla baterka. Takže už jsme to nastartovali a měli bychom to mít, no. Počkej, já jsem to ještě nenastart. Jo, a teď mám černou obrazovku, dobrý. Takže... Dobrý, ano, všechno svítí, pračka běží a jedem. A jedem. Jedem, počkej, rychle počkej, zpátky. Kudy, vole. Přes ten most? Jo, přes no, ten most. Oh, hej, what the? Co je? Co to je za zvuky, ty vole? Oh, ne!
co ne? Ne, je nějaký zombík zase. Ne, on běží na mě, hej, zdrhej. Cože? Zdrhej. Hej, to jsou zvuky, ty vole, to je hrozný. Běž, ty vole, běž. Běž, Foreste. Dělej. Dělej, vůbec nevím kam, ale to je jedno, prostě běž. Ty mám nasráno jako svině. Já taky, ty vole, a nemůžu ani řvat, protože jsem všichni zhruba, ty vole, jeď, ty vole. Ta hudba. Jo, tady to svítí dobrý. Mě to hudba tu úplně zabíjí, ty vole. Dveře se bude vydělej, hej, dobře, já tam běžím, dělej. Co to tu je, ty vole, nic? Ty je takový dubstep. Ne! Ne! Yes! Hej, dobře! Jdu někam dál. Do jaký další lokace. A to vypadá ještě možná než tohle, tak to si děláš srandu. Ty králo, pomusinu. Hej, to je moc. Už to mám. Dobrý, všechno v cajku, tady už nic není. Jo, pohoda. Cajk. Je to v cajku. Takže jdeme dál. Rozcestí. Hele, jo, a tady nejde jít sem. No tak já jdu doleva. Okay. What the hell is this shit? Ty vole. Mark, tady je to fakt jakože hodně divný. Další dvě kryplkáry. Wow. Hej, ne! To je grunt! Kde? Kde seš? Za těma dveřma teďka. Za těma, jo, jak tam byly už ty kryplkáry, tak vlevo tam... Nou, já jdu radši doprava. No já taky. A tam bych řekl, že to bude ještě horší. To ano. Že oni právě asi chtěli, aby my jsme šli doprava, aby jsme se báli. No, uvidíme. No, doufám, že to nebude tak hrozný, ale... Ne, hej, tady za zatáčku na mě určitě vyběhne, že jo? Já jdu doprava. Ne, dobrý, není tam. Ví, nějaká šipka na zemi. Dobré. Zajímavé. Hej, co to je? Nějaký hadry, ty vole, nějaký trik hadry. Wow. We all will wear white. Že musíme všichni nosit bílou něco bílý. Zase kriplkára, jo, to je všude. To je humus. Už jsi byl tam na tom masovém hřbitově? Jo. Hem. Taká výstavní síň na kriplkáru, ty... Hej, co to je? Jsem se dotknul ty kriplkáry, mám nějaký bílej nápis. Jo? Že slyšíš nějaký hlasy v tvém myšlení. Jo. Že chceš být, že jsi vždycky chtěl být nějaký požárník, nebo co? Aha, are you alright? Hej, dobře, já. Oh, tak já tady na tebe počkám ještě. Čili ty se nedotkl ty kriplkáry? Ještě ne, tak já si ji dotknu, tak pro radost, ať. No, tak jo, tak pro radost, jakože. Když ty to máš česky, tak mi řekni, co tam přesně je. Stále slyším ty deprimující hlasy v hlavě. O, to je kapalice. Vždy jsem chtěl být hasič, jeden se na mě podíval, se začerněným obličem pod saze. Jsi v pořádku, chlapče? Zeptal se, já vím. Víš co to je, jsem rozbil nějakou zeď. No, teď jo. Já vím, že už nikdy nebudu v pořádku. Aha. Uhum. Hej, ale to je úplně humusácký tenhle chodba. To je, no. Čiže, tak já tady podlezu. Fuuu, ještě pavučina, já tam nechci, to je humus. No tak jo, no. Kde je pavučina, cože? No tam v tom, tak to prolezeš tam. Wow. Fuj. Kolik mám baterky, no? Málo. Už jenom 5 baterek mám. Kolik máš ty? 7? No ale jako už jenom kousíček. 7! Už jenom kousíček teďka. Aha. Jakoby. O, hudba, začíná hrát. Ty proč nemůžu tady běžet? Tyhle z ty kanalizaci nebo co to je. Fuj, kriplkára. Co
to není fuj, to je v pohodě. No a potom nějaká mrtvola tam byla. Hele, baterky, hej, baterky, dobře. Jdem dál? Jdeme po nějakých epických schodech dolů. Tyka, fuj. To vůbec není vidět nakonec, ty vole, jak je to dlouhý. Never ending schody. To je možný. A tady bude někde konec už, že jo? Protože tady jsou never ending schody a... Cože? Konec. Jo, černá obrazovka. A? Tady už to vypadá trochu líp. No. Nějaká wow. šipka doprava, tak já tam... Ah! Další kriplkár! Co to je? Jivo, to na mě jede! Pízo! Pízo! Jivo, na mě mlátí, ty vole! Běž! Běž! Ne! Ne, já jsem mrtvej! Nejsi. Sam, you have to remember. Ne, ne, počkej, ona to útočí? Jo, ty kriplkáry do tebe jebou. Ne, ne. No jo. Hej, to je hrozný. Já jsem úplně zesranej. Ne, to ne, to mi nedělejte. Počkej, tak teď zkusím nezařvat vůbec. Ne, taky rozhovor poslouchám. Zkusím nezařvat. Ne, neřvi. Baterky, morfium. Morfium, baterky. Když půjdeš dál, tak je tady nějaký rozhovor, si pustíš. Light blob. Počkej. Jo, už pouštím. Má nic, já jdu dál. A tady už by teďko neměly být ty kriplkáry, protože když cípneš, tak už to po tobě vlastně tam nejde, že jo? Já nemůžu jít zpátky. Jaký ne. Dobrý. To bude tím rozhovorem asi ještě. Asi jo. Radši zasnu baterku. Vole. Když jsem se koukl doprava, ne? Najednou tam měla kriplkára. Já byl úplně zesranej, ty vole. Mě zabili kriplkáry, ty král. Co tě fakt zabilo? Jo, jsem tam měl You Have To Remember. Cože? A potom na zemi jsem tam viděl nějaký baterky, ale ty jsem nestihl sebrat, protože po mě jeli kriplkáry. Víš aspoň trochu, o čem tam jde v tom rozhovoru? No, nějaký sračky, vůbec jsem to nečekl. Já si teďko hraju se stolečkem. Oh, loading. Co už máš loading? Tu? Co se s toho Patrikovi? Patrikovi, no to já nevím, hele. Kroky, slyším kroky. Ne, ne, ne. Ne? Jsi tady skovan do rohu? Huknu se do rohu. Ach, jo, další rozhovor. Bílá obrazovka, ležím na zemi, černá obrazovka, ne, kecám, jo, teď už jo. No, bude rozhovor další. Další rozhovor? Takže to bude asi konec, že jo? Já nevím, no, to asi ne, ještě vůbec. Ale mohl by, ale takovýhle rozhovor už tady je asi po třetí, ty vole, zase u tady toho stolu. You weren't a doctor from the start. Yes, David. I wasn't a real doctor. But you can't deny I was a good doctor to you. In fact, Patrick was a good doctor to me. But I can't just accept someone conducting experiments on me, can I? Instead, I conducted an experiment on him. Já jsem tu byl doktorem? Fakt. Nezáleží, kdo jsi byl, Davide. Čím se jmenujeme David? Já už nevím, jak se jmenujem. My white knight. Oh, kde to jsme? No to já nevím, mě ještě nedoběh ten rozhovor. Takže já jsem tady byl doktor? To nesouvisí s tebou, cože? My white knight! Jdeme hrát. Tak, už mi doběh rozhovor a teďko, ne, zase nějaký železný, ty vole, místnosti tady. Musíš stát, musíš si vzpomenout. Joha, mám další loading. Vylez potom žebřík lupa nahoru a budeš mít další loading. Počkej, já žádný žebřík nevidím zatím. Ej, ty vole, jsi nějaký úplně zhulenej. To já taky. Yeah. Ne, proč svítím baterkou, to
Hej, cože? Ty krávo, kde to jsme? Já nevím. Venku? Jo. Fakt? Jsme před tou nemocnicí, jak jmenuji. Hej, dobře! Tak to chci vidět. No, ty krávo, to je hodně epický. Tak to chci jakože vidět. Je, to je příjemná muzika. To ano. Ty jsi venku? No, zatím mám loading. Jo, teď už jsem venku. To je jako ten obrázek při tom, jak jsi v meníčku, ne? To... No jasný. A proč tak pomalu? Ne. No. Udělali to docela pěkně, no. To jo. Ale když skáču, tak jdu rychle, to je dobrý. Jo? Hm. Jo. Denver State Hospital. Já tam nechci jít. Ne, no nic, už tam byl. Já tam nechci, vevnitř už jsme byli přece, ne? Tak to zahni doprava. Tak jdeme zase znova dovnitř, jo? Jsi jo. Tak já už mám loading zase. Ty vole, já mám hlad. Hlad? Hmm. Oh. Nějakou krávu zabijí a sežer to maso. Hej, tak tohle je pěkný. To je hodně pěkný. To jo. Je pěkný, viď? Se musí uznat. Oni tu nemají kompy. Jo, hej, mají tu kompa, dobré. Takovej ty vole, ještě z 80. let, ještě za Komančů. No, ale i tak za překvapení, že tu je, viď? No to jo, no. A teď mi něco neleze do hlavy. Co? Když je to dlouho opuštěné místo, tak co ty dá ten počítač? Ještě, Patrick. Kdo to je dlouho opuštěné místo, tak třeba ho tam nechali, že jo, ten počítač? Jasně, takže z 19. století, 20. tady nechali počítač, jo? No jak třeba se to někdo třeba ve 20. století vrátil a dal ho tam. Aha. Já jdu tady mezi, tady ty dva kompy. Mezi dva kompy? Ne, mezi tady ty dvě sochy. Já jdu po schodech nahoru. Tak já taky teda. Stefano. Tady nějaká velká hala zase. Stefano. Ty je, pořád se mi zdá, že to nějak moc dřve. A toto mám na sound, na dvojku no, na dvojku z deseti. To je, o čem to tam kesá? Nějaký problém. Okay. Oni nějak, já nevím, oni asi, nějaký ty sofy, nevím. Ale ne, magnetofon. A já mám nějaký tinderbox, ne, počkej, to je nějaký... Housle. Vax cylinder nějaký mám. Dopis. Dopis? Do prdele. Dopis do prdele. Yes. Hello, Grace. Mm. Nic. Cíl, než to proskoumáme. Hele, tady mám nějaký... Jo, morfium, hej, to se hodí, dobrý. Kde? V šublíku. Nebo jakoby v tom, ve stole prostě. Byla tady dveří zase. No, tam úplně nahoře. Je to z košárovky? Nic, to je zrada. Ty, proč se mi pořád pouští ten samý rozhovor? Baterie. Ach jo. Baterie, já jsem taky nějaký sebral, ale vůbec nevím kde, určitě. A, další morfium, dobré. Jaký baťoch? Ne, to není baťoch, počkej, to je nějaký sedátko. Morfium. Já to asi běrat nebudu, ty A já seberu ten dopis. To asi morfium. Tak, tady šuplíky prohledám. Nic, vůbec nic, tak co tady? Housle, já si ty zahrát. Hele, ještě tady je šmitec. Počkej, jaké? Šmitec. Šmitec. Ono to nehraje. Čo, tak máme tady? Jak je toto možné? Voskový válec? Čiže hraje klavír. Co to kurva je? Jaký voskový válec, ty vole? Jsem se bral.
Jo, jo, ten wax cylinder, vypadá to jakoby takový... Jo. No jasně, takový, no divný, to je prostě... Voskový válec, ježmaj. Gramofon. No, to dáme do toho, ne? Či do čeho? Tam byl nějaký gramofon, ne? Nebyl? No je tady právě, počkej, tak zkusím. Tak to do toho dáme. Aha, jasně, a ty jsme to navoskoval, jo. Už to pachá, dobrý. Běž. Je. Ty vole, co to je... Ty vole, co to je za song zase? Ježmarja. Vypněte to někdo, to nejde. Kvůli tomu jsem běžel přes půlku místnosti tady. Asi jo, hele. Taky se mi to zdá divný. Ty vole. Kvůli takýmu songu, ty vole. To no. Mě poseďte. Ty jo, hele, taky topení promakaný, ty krávo, tady. Takže nám tady asi nebude zima, to je dobrý. A takže jo, jedu tady mezi ty dva chlapky do těch dveří. No já taky teď. Nějaká chodba, ne počkej, ještě tady proskoumám tady. To jsou nějaký dveře, jo vlastně ty jsou zavřený, dobrý. Tak já jdu teda mezi ty dva chlapky a jdu... Kam doleva. Tam jsou nějaký dveře. No. A nejdu otevřít, no tak doleva. Dělej sprintu, vole. Jeď, dělej to, ty dveře se mi vůbec nelíbí. No, mi se to nelíbí to zatím. Ono je to zamčené, cože? Cože? What the fuck? Takže tady máme dvoje dveře, že? Zamčené. Je, ale ta textura je úplně hustá. To jsou zmenšený ty velký stěny. Jo, taky jsem si říkal.